Minulý týden jsme se byli s kamarádem podívat v Mnichově a tak jsme si i skočili na výstavu vedle sídla BMW. Budova nádherná, vnitřek taky, ale ty auta, které tam byly, tak mě úplně nezaujaly. A přesně tyhle auta mě donutily se zamyslet nad tím, jak to asi vypadalo tenkrát, když se přestavovala právě M5 a M6 s 10 válcem. Často právě na internetu slýchávám a vídávám hodně nesmyslů právě o tomhle autě. A dneska bych se chtěl právě zaměřit na ty fakta a na zajímavosti. Takže video určitě dokoukej celé. Jsi na kanále Unikáty. Kanál o příbězích zajímavých aut. A dneska to právě bude příběh M5 E60 s legendárním 10 válcem. Jak to inženýry mohlo vůbec napadnout a jakou roli v tom hrála Formule 1. Přesně na to se dneska podíváme. Přesuneme se na chvilku do roku 1982, kdy BMW poprvé vstupuje do Formule 1 a BMW dodává motory pro Brabham, Benetton a další. A oturbené čtyřválce právě od BMW jsou ty nejvýkonnější motory ve formuli. Nejen v té době, ale i do současnosti. Neuvěřitelných 1400 koní. BMW se po omezení turb v roce 1987 stahuje. Vrací se až do doby atmosférické, kde začíná spolupracovat s týmem Williams ve Formuli 1. Od roku 2000. BMW opět dodává motory a poskytuje i technickou podporu. Jejich 3-litrové desetiválce, které mohly točit až 19 000 otáček, měly maximální výkon až 940 koní. Pro srovnání, ostatní motory od konkurence měly kolem 900, spíše pod 900. Mimochodem, právě tenhle motor vážil pouze 98 kg. Spolupráci ukončí BMW v roce 2005 a svádí na Williams, že jim to kazí. To přispělo už pár let před koncem spolupráce, aby právě BMW už kolem do roku 2003 vyvíjelo motory S85 pro M6 a pro M5. Konkurenti, kteří už existovali, nabízeli většinou jen přeplňování a ne tak agilní nástroj, jako by měla být budoucí M5. A teď už v Bavorsku měli takovou záminku, že si opravdu řekli, že vytvoří super sedan. Dopadlo to a M5 se představila v září roku 2004 na pařížském autosalonu. Začneme teda motorem S85. Měl vlastní blok, klikovou hřídel, zapalování a řídící jednotku. Takže nic převzatého z běžných modelů. Byl vyvíjen M-kovou divizí s podporou inženýrů z programu F1. Řídící jednotka byla jedna z těch nejsložitějších z té doby. A mezi další společné prvky z formule patřily celohliníková konstrukce, individuální elektronicky ovládané škrtící klapky pro zlepšení odezvy plynového pedálu a stejná zapalovací sekvence. To znamená pořadí zažehnutí válců. Motor S85 ale navíc dostává technologii zvanou Double Vanos, což je vysokotlaké variabilní časování vaček. To ve formuli nebylo. Celkově byl ale v BMW cíl zachovat zuřivost, charakter a životnost z pár kilometrů zvýšit alespoň na 200 000. Výsledkem toho všeho bylo 507 koní a 520 Nm od 6100 otáček. No a jaká teda byla spolehlivost motoru? Nejznámější jsou oniční ložiska, která při zanedbání způsobí destrukci motoru. Předejít se tomu dá výměnou kvalitního oleje každých 5 až 7 tisíc km. Výměna stojí okolo 60 000, samozřejmě v závislosti na servisu. Dále jsou to servomotory škrtících klapek. První selhání se objevují okolo 100 000 km nájezdu a na každou řadu válců je jedna. A jeden kus je za zhruba 10 000 korun. No a pak tady máme vanosy a kontrolky, ale to už je u Bavoráků klasika. Převodovka se poprvé v rámci M modelů standardně nabízela poloautomatická 7stupňová SMG a potom manuální 6stupňová stejná s M5 E39. A ta se dala pořídit bohužel jenom v Severní Americe. Já bych teda ale osobně šel určitě do manuálu. Jednak kvůli jednoduchosti a taky kvůli možnostem, co dělat s autem. Třeba v případě SMG jsou hlavní potíže s hydraulikou a s pumpou. Auto mělo taky variabilní uzávěrku diferenciálu M, který byl samosvorný. Ta stlačovala speciální kapalinu, která pak aktivovala vícelamelovou spojku, která směřovala více výkonu na kolo s největší trakcí. Poloosy byly exkluzivně duté jenom pro M5 a tak se ušetřilo 6 kg. Na rozdíl od standardní E60, M5 dostala navíc upravené přední a zadní pomocné rámy a přítlačnou desku, která chránila olejovou vanu
a zlepšovala tuhost. A upravila se i geometrie. A zadní ramena zavěšení byla použita ze známé Z8. A o Z8 mám na tomhle kanále už taky video, tak se rozhodně nezapomeňte kouknout do popisku videa nebo tady nahoru do ička. Dále pro zlepšení ovladatelnosti byla M5 vybavena překalibrovanými pružinami, tušími pouzdry a silnějšími stabilizátory. Rozhodně nechyběly taky systémy elektronického řízení tlumičů a taky dynamického stabilizačního systému. Systém DSC měl v té době novinku pohotovostního režimu brždění. Když systém zjistí, že řidič sundá prucenou z plynu, tak to většinou znamená, že bude brzdit. Tak lehce přitiskne brzdové destičky ke kotoučům, ale zároveň dostatečně na to, aby se případná brzdná dráha zkrátila i o několik metrů. A to stejně lehké přitisknutí funguje, když dešťový senzor pozná déšť nebo vlhkost na čelním skle, tak i tímhle principem systém vysuší kotouče, aby byl co nejvíce konzistentní brzdný účinek. A v poslední řadě zde byl i asistent rozjezdu do kopce. Dneska je to standard, ale tehdy to bylo jedno z těch prvních aut, které mělo tenhle plnohodnotný režim. Pomocí funkce N-Drive na volantu si řidič dále mohl nakonfigurovat nastavení vozu, jako třeba rychlost převodovky, zmíněnou odezvu plynu, posilovač řízení a i nastavení nebo vypnutí EDC a DSC. To je mi třeba hodně sympatické, mít právě tuhletu svobodu, si nakonfigurovat a nastavit to, co chci já, a ne, aby mi to diktovalo auto. Kotouče M5 dostala děrované a taky mnohem větší. Přední kotouče se zvětšily z 348 mm na 374 a disponovaly dvoupístkami. A zadní kotouče z 345 na 370 z jednopístky. Pneu Michelin Sport, tentokrát bez Run-Flat technologie, měly vepředu rozměr 255 a vzadu 285. ABS bylo v základu a pod zadním sedadlem se nacházela nádrž o objemu 70 litrů, takže standard, co se týče E60. Žádné zvětšení. Jdeme na interiér, který se mi právě hodně líbí, i když třeba někdo ho považuje za kontroverzní, stejně jako exteriér Chrise Bangla. Srdcem interiéru je systém iDrive s LCD obrazovkou zabudovanou v palubní desce. V té době tu naštěstí byly analogové ukazatele. Pomocí tlačítka M jste si mohli uložit nastavení celého auta. A právě u tohle auta byla tahle funkce úplně poprvé. A barevný head-up display byl jeden z prvních ve sportovním autě. Ukazoval dokonce i aktuální kvalt a i shift light. Mohli jste mít i komfortní sedačky nebo spíš trůn s bočním vedením, které se i adaptivně přifukovalo podle zatáček. Mohli jste je mít i s pamětí, vyhříváním nebo dokonce i chlazením, což bylo v té době dostupné jenom u limuzín. Známé audio Logic 7 od Harman Kardonu jste zde taky mohli najít, nebo spíš koncert. A co bych si taky vůbec netipnul, tak zde bylo i noční vidění promítané přímo do iDriveu. Taky adaptivní bixenony s natáčením do zatáček a soft close dveře z BMW 7. Takže tohleto auto nemusí být nutně jenom o sportu, ale taky i o hodně slušném komfortu a super luxusu. Hmotnost byla rozložena na úctyhodných 50×50. Suchá hmotnost byla okolo 1730 kg. Plná provozní byla přes 1800, což není tak hrozné na docela dost luxusní sedan s 5 litrem. Dneska by to auto podle mě vážilo už přes 2 tuny. Všechen výkon se přesouval samozřejmě na zadek a auto zrychlovalo za 4,3 sekund z 0 na 100 a na 200 se dostalo zhruba za 13,5. Maximálka byla omezená na 250 km za hodinu. A ještě pokud jste měli 7stupňové SMGčko, tak jste mohli dosáhnout až na rychlost 330 km za hodinu, což mi přijde úplně strašný. To je fakt jako moc. Ještě vlastně, když si uvědomíte, že to je 20 let starý sedán, který je určený částečně i pro rodinu. A to jsem ještě nezmiňoval verzi Touring, která už je úplně pro rodinu, nebo tak to asi inženýři vymysleli. A pokud by vás zajímalo, za jak dlouho M5 zdolala severní smyčku Nürburgringu, tak to bylo zhruba okolo 8 sekund. Některé zdroje uvádí dokonce i 7,52, což si myslím, že je docela reálné. Teďka jste možná trošku zaznamenali změnu, protože jsem přepnul na iPhoneu na režim film, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Jinak plánuju si pořizovat zrcadlovku, a to nějak trochu vypadá, takže si určitě máte na co těšit. Ale neříkám, že to bude za týden. Teďka už se vrhneme na počty vyrobených kusů. Sedany se vyráběly od roku 2005 až do roku 2009 s výsledkem 19 500 kusů.
A kombíky se vyráběly od roku 2007 do roku 2010 s výsledkem 1025 kousků. A manuály byly dostupné, jak už jsem říkal, jenom pro severoamerický trh, takže pro Kanadu a USA. A těch se vyrobilo 1364 kousků z celkových 9,5 tisíc pro Ameriku. A tím jsme přišli na to, že zhruba každý 7. Američan dal přednost manuálu oproti automatu. Málem bych zapomněl na E63 M6, o které už jsem na začátku mluvil. Ta byla ještě více s kontroverzním designem než právě M5, což už je co říct. Podle mě ale tohle auto má fakt silné charisma a právě díky tomu, aspoň v mých očích, dobře odolává stárnutí, včetně interiéru. Auto je taky lehčí díky karbonové střeše a střídnější izolaci. Ve výsledku má tak zhruba o 50 kg méně hmotnosti než M5 v sedanu. A co konkurence? Měla vůbec M5 konkurenci? Nějaká konkurence určitě byla, ale byla spíše v podobě výkonných aut s vyšším krouťákem, ale ne tak charakterním a většinou s přeplňovaným motorem. Co říkáš na M5 V10? Připadá ti kontroverzní kvůli designu nebo třeba kvůli nespolehlivosti motoru? Právě tohle mě hodně zajímá, tak napiš dolů do komentářů. Všechno si určitě přečtu. Můj názor na M5 je právě takový, že je to asi jediný plnohodnotný sedan právě s 10válcem, s velkým objemem, který točí hodně slušné otáčky a chová se právě jako supersport. Od té formule se nedrží s tím zvukem až tolik daleko. A já ideálně s manuální převodovkou bych ho právě uvítal v mé garáži. Takže pokud vlastníš tady tohleto auto a chceš se s námi podělit o nějaké své poznatky, zkušenosti a tak dále, tak určitě napiš dolů po tohle video a klidně mě někdo můžete i svést třeba s tím autem, budu určitě rád. A pokud tě tohle video zaujalo, tak mě můžeš podpořit libovolnou finanční částkou. Tyhle videa totiž stojí fakt hodně moc času. Tohle video mi konkrétně zabralo asi 30 hodin. Stačí naskenovat QR kód, který můžeš tady vidět ve videu, anebo můžeš jít dolů do popisku videa, kde je i číslo. A nebo taky můžeš použít i funkci díky. Moc všem děkuju za podporu a taky mě určitě nezapomeň sledovat na Instagramu, jak na osobním, tak i na YouTubeovém. Všechny kontakty na spolupráci a odkazy jsou dole v popisku videa. Takže se mějte a ať vám to jede.